Dobrý den, milí diváci. I v uplynulých 7 dnech jsme pro vás mapovali zajímavé události ve Veselí nad Moravou. Vítejte v magazínu Televize Slovácko z tohoto města. Parkování ve veselských ulicích je už teď velmi levné. Po námětech obyvatel se přesto městská rada rozhodla jít alespoň s některými cenami ještě níž. Od léta minulého roku platí řidiči za parkování i v centru Veselí nad Moravou. Ceny jsou ale opravdu lidové. První hodina je zadarmo, další stojí 20 korun. Na tom se ani do budoucna nic nemění. Rada města ale rozhodla, že od 1. července podstatně zlevní dlouhodobé parkovací karty. Na základě podnětu občanů se rada rozhodla přistoupit ke změně ceny vlastně toho parkování, ale pouze v oblasti rezidentního a abonentního parkování. Rezidentní karty pro obyvatele, kteří bydlí v ulicích s regulovaným parkováním, budou stát 100 korun měsíčně na Bartolomějském náměstí, 50 v dalších centrálních zónách a jenom 10 korun na Stolářské ulici. Ještě výhodnější bude parkování celoroční, ale v ně si obyvatele centra budou moct pořídit i karty pro druhé auto. Slevy platí také pro podnikatele, kteří mají v centru provozovny. Ti platí měsíčně 250 korun a na Stolářské ulici jenom 100 korun. Zároveň bych chtěl upozornit, že nově se v těch pravidlech regulovaného parkování objevuje striktní zákaz opakovaného umisťování parkovacích lístků na první hodinu zdarma. Mnozí řidiči totiž stojí třeba celé dopoledne na jednom místě a každou hodinu si vyzvednou lístek. Parkují tak úplně zadarmo. Na to si ale teď budou dávat pozor městští policisté. Lidé si jinak na placené parkování rychle zvykli a strážníci nemají žádné vážné problémy se špatně stojícími vozidly. Řešíme řádově v průměru asi 3 až 5 přestupků denně, kdy si řidiči nedají lístek za okno. Tato věc je řešena na místě blokově nebo na takzvanou výzvu, na kterou se řidič dostaví k nám na služebnu. Regulace parkování podle velitele strážníků přispěla k tomu, že centrum využívají lidé hlavně k rychlým nákupům, zatímco při delším pobytu ve Veselí odstaví vozidlo v některé z bočních ulic. Zima snad už konečně skončila. Údržba komunikací se ovšem letos značně protáhla a také prodražila. Služby města navíc teprve začaly zjišťovat, jaké škody napáchal mráz a sníh na povrchu cest. Dlouho to vypadalo, že letošní zima bude stejně mírná nebo dokonce ještě mírnější než ta minulá. Poslední 2 měsíce ale udělali velký vítr v zásobách i na účtech organizací, které se starají o údržbu silnic a chodníků. Platí to samozřejmě i pro služby města Veselí. Jejich zaměstnanci bojovali se sněhem ještě v době, kdy už se pomalu měli zamýšlet nad jarním úklidem. My jsme vlastně s údržbou překročili plánovaný rámec, který byl koncem března, tak jak zákon přikazuje nám jako firmě držet pohotovost. Museli jsme prodloužit pohotovosti, prodloužili jsme do 15. dubna. Služby města Veselí neuklízejí hlavní tahy, o ty se stará správa a údržba silnic, ale mají na starosti místní komunikace a chodníky. Sněžení sice nezpůsobilo žádné vážnější problémy, vynutilo si ale nasazení veškeré techniky i zaměstnanců, a to často i v nočních hodinách. Spotřebovali jsme zhruba o 2/3 soli víc, než bylo v běžném roce 2012, i když ten nemůžeme brát jako kritérium, protože byl slabší po stránce sněhu. Nicméně celkové náklady, s kterými jsme pro letošní sezonu počítali, jsme překročili zhruba o 230 tisíc korun. Vyšší náklady během zimní údržby téměř automaticky přinášejí i zdražení oprav rozbitých silnic a chodníků. Jak vysoký tento účet bude a co se podaří opravit, ale zatím ještě není jisté. Sníh totiž zmizel z cest opravdu teprve před několika dny. Máme teda signály o tom, že komunikace jsou dost v velké míře poškozené, čímž se teda budeme zabývat teď na jaro, že to nějakým způsobem zmapujeme. Postupně ty nejhorší úseky se budeme snažit opravovat. Při údržbě pomohli i obyvatelé, kteří si chodníky před svými domy odhrnuli sami. Na uších komunikacích totiž nemohli služby města využít svou techniku. Dlouhodobá rekonstrukce veselského koupaliště pokračuje i letos. Jeho návštěvníky čeká několik novinek a město už má plány i do budoucna. I když zima sotva skončila, na koupališti ve Veselí nad Moravou je živo. Nastoupili sem totiž dělníci, kteří provádějí plánované rekonstrukce. Ty pokračují už několik let. V roce 2011 nechalo město opravit velký bazén a vybudovat brouzdaliště. Teď pokračuje stavba nového sociálního zařízení, které bude pro návštěvníky připraveno v květnu letošního roku. A to zdaleka není všechno.
My jako služby města tam v rámci investiční pobídky města budeme dělat, nebo začali jsme práce na zastřešení technologické části, protože jsme s tím měli poměrně velké problémy, že se nám tam kazily vlivem, údajně teda vlivem počasí, filtry. Tyto práce vyjdou na 250 000 korun, dalších 100 000 bude stát nové hřiště na petánk. Zajímavé atrakce najdou na koupališti děti. Služby města totiž chystají výběrové řízení na dodavatele houpačky, prolézačky a skluzavky. To vše za 200 000. Kromě zastřešení technologické části, přitom ostatní práce proběhnou do začátku návštěvnické sezony. Je to součástí dlouhodobého plánu, protože každý rok do toho město investuje poměrně velkou částku. Příští rok se připravuje nebo upravuje projekt na to, abychom byli schopni, nebo město by bylo schopno vyřešit malý bazén. Ten dostane novou fólii, přetokový žlábek i technologii. V plánu je taky tobogán a doplnění budovy sociálního zařízení o šatny. Služby města navíc teď provozují i areál Komár a mají s ním rozsáhlé záměry. Předpokládáme, že bychom řešili jednu budovu, jako která by nahradila stávající Komár, nebo stávající budovu Komáru by nahradila jako nová budova, kde by byla gastročást a jednak část vstupní. Rovněž tribuna by se měla zvětšit a hlavně obrátit směrem od města, aby jeho obyvatele nerušil hluk při konání koncertů. To by zároveň umožnilo připravovat ve Veselí větší hudební akce než doposud. Tyto úpravy ale přijdou na řadu až v následujících letech. 60 000 dětí na celém světě se účastnilo letošní Noci s Andersenem. 20 z nich prožilo tento pohádkový večer ve Veselské knihovně. Námětem Noci s Andersenem ve Veselí nad Moravou nebylo tentokrát dílo velkého dánského pohádkáře ani žádného dalšího autora knih pro děti. Malí čtenáři si totiž sami zvolili žhavé téma noviny a média jako taková. Máme tady pana Bartoníčka, novináře, máme tady hry připravené s novinami, děti si budou vyrábět i různé oblečení z novin, budou mít scénky s novinami, prostě to celkově tak celé zaměříme kolem novin. Od Radka Bartoníčka se účastníci Noci s Andersenem dozvěděli o lákadlech i úskalých novinářské práce. Vedle spousty her a soutěží se děti měly vydat i na noční výpravu, tu ale museli kvůli počasí výrazně zkrátit. Všechny se ovšem těšili na okamžik, až zalehnou do spacáků, ale ještě nepůjdou spát. My máme ten program zhruba do půlnoci, to je tak každý rok, ale děti většinou usínají až tak někdy třeba kolem té 3 hodiny. Zase když jsou hodné, třeba si jenom opravdu čtou s tou baterkou nebo si povídají, tak je necháme. Knihovna ve Veselí nad Moravou se Noci s Andersenem účastní každoročně. Letos z ní přespalo 20 dětí, nejmladší z nich byly 8leté. 3 desetiletí už objevuje nové pěvecké talenty přehlídka dětských zpěváčků Slovácká stuha. I na jubilejním 30. ročníku byli hlavními účinkujícími nejmenší folkloristé. Kromě nich ale došlo i na bilancování a představili se dnes už uznávaní interpreti, kteří právě tady začínali. Více než 1000 účinkujících se představilo během 30 ročníků přehlídky malých lidových zpěváčků Slovácká stuha ve Veselí nad Moravou. Její organizátoři Manželé smutní na ně totiž pokaždé vybrali zhruba 40 nejlepších. Řada jich pochopitelně vystupovala opakovaně, jak přecházela z jedné věkové kategorie do další. Přesto pomohla stuha objevit dlouhou řadu výrazných osobností. První jsme to dělali jako soutěž. A na tom koncertu potom první, druhé, třetí místo, jenomže to dělalo takovou zlou krev docela, protože maminky a babičky, ne ty děti, ale rodiče a dědečci se potom dohadovali, můj byl lepší, moja byla lepší. Časem se proto ze soutěže stala přehlídka. Je skutečně neuvěřitelné, že hlavní tíhu organizace nesou celou dobu 2 lidé. Manželé Vlasta a Jaroslav Smutný už přitom mají 80 let. Můj manžel teda udělá noty, harmonie a podobně, já napíšu slova, aby byly přesné a pak už se volají s muzikou 1, 2, 3 zkoušky podle toho, jak je potřeba a je generálka a vystoupení. Legendární basák Jaroslav Smutný sbíral od studentských let lidové písničky. Nejvíc jich objevil právě díky přehlídce. Na výběrová kola chodili kromě dětí ze Strážnicka a Veselska totiž často malí horňáci.
Především dívky z tohoto národopisného mikroregionu sebou přinesly neznámé písničky, které jim doma zpívaly jejich babičky. Ty děti přinesly nádherné písničky, tak jsme to všechno zachytili, Kulturák to natočil na magnetofon, já taky jsem měl svůj. A ta dokumentace později tady na Kulturáku ustala, ale já jsem to sbíral a zapisoval všecko. Po 20 ročnících jich bylo 2300. I když někdy se písničky v různých obměnách opakovaly, 820 jich před desetiletím vyšlo ve třech zpěvnících. Dalších 265 obsahuje zpěvník čtvrtý, který vydali předloni. Organizátoři Slovácké stuhy tak mají zásluhu nejen na rozvíjení talentu šikovných zpěváků, ale také na uchování velké části lidové kultury Veselska a Horňácka. Na Bartolomějském náměstí se uzabydlelo několik akcí, které provázejí lidové jarmarky i kulturní vystoupení. Jednou z nich je i ekojarmark, který se každoročně koná při příležitosti Dne země. Vzdát čest matičce zemi a připomenout nutnost ochrany životního prostředí je hlavním cílem ekojarmarku. I letos v sobotu 20. dubna ožije Bartolomějské náměstí ve Veselí nad Moravou stánky s tradičními řemesly, aktivitami pro děti a kulturním programem. Loni tu vystoupila třeba kapela Jablkoň. A všechna ta hovada boží si prohlížejí zboží. A všechna ta hovada boží si prohlížejí. Kromě takových těch edukativních a různých jiných aktivit, co se týče tvůrčích dílen a takových dalších záležitostí spojené právě se Dnem země, tam budou mít moci lidi zhlédnout doprovodný kulturní program, kde se představí řada folkových kapel, ať už to byly ve Slanům známí Žamboši nebo ostravští Banda Band, vedle toho také folklorní seskupení tady z místní základní městské školy a také kytaristi z domu dětí a mládeže. Hlavním pořadatelem ekojarmarku je Veselské kulturní středisko. Kromě potřebného zázemí zajišťuje především kulturní program. Podílejí se na něm i další organizace, služby města Veselí a vzdělávací a informační středisko Bílé Karpaty. To má na starosti hlavně naučnou a výchovnou část této oslavy Dne země. Připravuje mimo jiné aktivity pro děti, které se i tentokrát mohou těšit třeba na živá zvířata. Chybět nebudou ani rukodělné výrobky z přírodních materiálů a tradiční řemeslníci. Tak zase se tam určitě budou péct báleše, bude tam nějaké zpracování dřeva, takže tady ty opravdu tradiční řemeslníci tam budou zastoupení. Stánky na Bartolomějském náměstí se v sobotu 20. dubna otevřou už v 8 ráno. O hodinu později začne i kulturní program. Ziskem pomyslné bramborové medaile skončil letošní ročník Interligy házenkářek z pohledu Veselí. V posledním kole si zajeli hráčky Britermu pro výhru do Zlína. V derby na sebe upozornila všechna tři rychlonohá křídla hostujícího týmu. S 10-bodovou ztrátou na vedoucí most budou vstupovat do bojů o českého mistra hráčky Veselí nad Moravou. Český svaz házené totiž letos zkouší novinku, kdy po skončení Interligy zrušil play-off. Nahradil ho nadstavbovou částí, ve které však celkům zůstaly dosažené body. Hráčky Britermu tak můžou bojovat maximálně o obhájení loňského stříbra. Je to všechno na dvou bodách, bude záležet na každém utkání, na každém centimetru na palubovce, který utkání se budou hrát. My do toho chceme dát všechny, protože je nám to vlastní hrát do poslední chvíle, takže uvidíme. Dneska taky jste viděli, prohrávali jsme na začátku o 4, trošku se nedařilo, ale děvčata se tím víc semkla a dali do toho tak, jak si to představuju, a nakonec to zvládli. Poslední kolo Interligy, ve kterém se střetl Zlín s Veselým, bylo důležité pro obě družstva. Domácím hráčkám šlo o body do play-out, ve kterém se bude rozhodovat o sestupu do první ligy. Veselanky zase potřebovali uhájit čtvrté místo před Slavií a zároveň si zajistit co nejlepší pozici do nadstavbové části. Já si myslím, že bychom hlavně se měli držet naši domácí neporazitelnost. To bude určitě nejdůležitější. Nesmíme doma ztratit body, protože venku to pak bude opravdu hodně těžké. Může se to zamotat jakkoliv, takže já si myslím, že klíčem pro to bude vyhrát domácí zápasy a pak se pokusit o to získat body i venku.
Derby začaly lépe domácí, které si vypracovali náskok 7-3. V té době asi nejvíc zatrnulo veselskému křídlu Kristýně Salčákové. Se svou sestrou Martinou hrající za domácí Zlín totiž bojovala nejen o body, ale i o domácí úklid. Podobně se vsadili už před čtvrt rokem ve Veselí a vítězná Kristýna nakonec sestře s domácími pracemi pomohla. Spíš štengrovala ségra, že tentokrát budu uklízet já. A já jsem ráda, že jsme vyhráli, protože teď už pomáhat nebudu. Veselánky po pomalejším startu utkání jasně ovládly. Vytvořili si v něm až 11-brankový rozdíl, když na sebe upozornili hlavně křídla Salčáková, Chmelařová a Jandásková. V poklidu si pak připsali do tabulky výhru po výsledku 29-35. Nadstavbovou část budou hráčky Britermu začínat v Porubě, na kterou slovácký celek ztrácí 2 body. Pro dnešek vám, milí diváci, děkuji za pozornost a těším se na viděnou v dalším magazínu Televize Slovácko.